Opavě Kateřinkách proběhlo již 8. kolo 16. ročníku českého skokového poháru. Komu se podařilo vybojovat důležité body necelý měsíc před finálovým meetingem, na to se můžete podívat v půlhodinovém sestřihu ve středu odpoledne na programu ČT Sport. Po středeční premiéře pořad najdete tradičně v internetovém archivu i vysílání, nebo si jej můžete pustit v sobotní ranní repríze, opět na obrazovkách sportovního kanálu České televize.